Vyškrám to z auzu, pane Kastro, já u toho stál. Moment, pane Janouch, abych vás neříz. Sparta předsedala gól, pane Janouch. A to bylo v pořádku, ne? Pardon. Slzu mám velkou jako hra. S Bohem, lásko, nech mě jít, nech mě jít, bude klid, žádný pláč už nestraná. Hele, Milane, nekaž mi toho matušku, jo? Ale, pardon, promiňte. Byl to aut, nemůžu si pomoct. Nebyl. Byl, ale nebyl. Hrgot byl. Nebyl tady dočtu. A jestli pan Kastl umí přiznat barvu... Pánové, je mi líto. Na léně to kolega Šimůnek neodmával a já viděl míč zřetelně v hracím prostoru. No v opačném případě bych samo sebou hru přerušil. Vy jste rád se sakramensky poškodil, pane Kastl. Pane Janouch. Ty nám vo vedení. To není legrace. Pane Janouch, tak můžu vás konečně dodělat. Jo, ale jsem tady naposled. Už mě tady neuvidíte. Že přináším všem jenom pláč. Prosím vás, proč na mě ten pes tak vyhrá? Je chytrej. Ono při holení se tam něco upadne a on strašně rád lovar. Milane, vyženeš nám zákaznice. Jste machr, pane Kastl, nikde ani šrámeček. A čradavice daj fušku. Ale včera jste se říz, to mi nevymluvíte. Tak naschledanou. Buďte zdrav, pane Janouch. Dá práce za dva a tuzer za jednoho. Vyflézněte se jim na to. Víte co, vyjedeme si v neděli někam, co říkáte? Hrady a zámky? To víš, ty stará zříceněno. Proč se máte plahočit po hřišti s píšťalkou v zube? A jenom klidně pískejte dál, pane Kastl. Víte, jaká je to otrava prolejzat sklepení? A knížecí komnaty? To víš, Magdičko, ty máš jen to svoje judo. Já obdivuju život našich předků. Já snad ne? Třeba právě proto, že upalovali čarodejnice. Ale dívky volných mravů taky, Milánku. Fanoušku, jste už člověk v letech, jste sám, potřebujete... To máte marný, paní Berto. Pro pana Kastla jsou všechny ženský v offsideu. Ale já mluvím o něčem jiným, děvenko. Říkám to spíš jako sestra. Ale zdravotní. Pro pana Kastla se určitě nehodí, aby běhal každou neděli po hřišti jako draslík na vodě. Co děláte dneska večer? Ano? Dneska... Nemá čas. Jo, nemám čas.